16. Gavranfest opět v Praze. Budou zde předvedeny hry Miro Gavrana, chorvatského nejpřekládanějšího a nejuváděnějšího divadelního autora. Od 16. do 20. listopadu můžete v pražských divadlech zhlédnout 5 představení z 5 evropských zemí. Ze Slovinska, Chorvatska, Bosny a Hercegoviny, Ukrajiny a z Česka. Očekává nás Vše o ženách v divadle Studio 2. Zapomeň na Hollywood uvede chorvatské divadlo Travnik z Travniku z Bosny a Hercegoviny. Pivo je v repertoáru divadla Smejmo se z Kranje ze Slovinska. Muž mojí ženy bude odhalen v představení Národního divadla Marie Zakonvecké z Lvova z Ukrajiny. A Agentura pro štěstí bude představena Gavran teatrem ze Záhřebu. Na mezinárodní divadelní festival Gavranfest vás zvou Miro Gavran a Honza Čenský.